Zdravím záhady, duchové historky a mimozemské bytosti. Mé jméno je Suspects. Na další stance se mi líbí příběh lidí, které mě fakt straší a měli se bojím i usnout. Poslední příběh, ze kterého jsem měl husí kůži, byl příběh o Janě, který měl přítele Martina, který si šel v noci povídat s hlavama v mrazáku. Jste má nejoblíbenější stránka na Facebooku. Už se těším, až se zase budu bát z dalšího příběhu.